Ano? Já doufám, že jo, jako mělo by to být v pořádku. Tvrdým poučením a já potom jdu bez studia. A já... To už je bez studia. To už je bez studia, jako ze studia mě neuvedou. Aha, takže musím čekat na tvrdým poučením a pak samozřejmě říct, co bude, prostě to. Jo, takže teď dvojka a pak trojka. Jo, a ten kart se týká čeho, jenom ať vím? Co bude? Aha, jasně. Rozumím si. Jasně, díky. Pokládám, mnoho lidí takový konec elity polského národa si jistě nikdo nepředstavoval ani v těch nejčernějších snech. Ovšem ústava i s takovou variantou počítá, podle ní se teď všechno bude řídit. Vedení země podle ní automaticky připnal maršálek sejmu, což je něco jako předseda parlamentu. Samozřejmě otázka, co bude dál, tady trápí mnoho lidí a takový konec elity polského národa si jistě nikdo nepředstavoval ani v těch nejčernějších snech. Ovšem místní ústava i s takovou variantou počítá, podle ní se teď úplně všechno bude řídit. Vedení nad zemí přebral podle ní automaticky maršálek sejmu, což je něco jako předseda parlamentu. Více už v následující reportáži. Until what time? Until what time? Dice que se commence à 19h45. Et que ça se termine à 20h15. What's the name? France 44? Oui, eux ils disent qu'ils... It's supposed to be, 7:55 to 8:15.
All right. Yeah. Thank you. But it's a nice camera. This camera. Thank you. Oh. I'm not happy with this. I want to hide it. The proper way. Yeah, go on the inside. Very strange way of doing it. Here in this pocket. Live in Warsaw, where thousands have gathered outside the presidential palace, lighting candles and laying flowers. I'm joined live in Warsaw, where thousands have gathered outside the presidential palace, remembering their dead president. Thousands have gathered outside the presidential palace, lighting candles and